jo? Jaké to tam bude asi, že? Těšíš se? Co říkáš? Jak si myslíš, že to tam bude? Co? Co? Jaké to tam bude? Bye. Já jdu ještě do daku. Pojď sem, kam jdeš? Hej! Haló! Kam jdeš? Pojď, jdi za dědo. Tak jí, bye. Bye. Nechci. Chceš? Jak to, že nechceš? Návem si tohle, to je tvoje. Já ti dám, jdeme. Hej, honem, pojďme ven, ale musíš si vzít leče. Olej mi, já pro tebe přijedu. Tak čaute. No volej mi, volej. Jo.